mě to vyrazí mezník určitě. Jsem rád, že to vyrazí mezník v lize a určitě i v mé kariéře. To je jeden z takových výrazných mezníků. srpen 1993. Synotliga otevírá svou první kapitolu. Na straně jedna se v nekonečném příběhu navždy zaskví jméno Josefa Chovance. Spartianský kapitán dává premiérový gól v historii samostatné české nejvyšší soutěže. Abych byl upřímný, tak moc si to nevybavu, ale kdybych jako zapátral v paměti, tak asi to byl v zápase se Zborovkou Brno ještě. Jo. Tak je to optimální vzdálenost, nebo byla to optimální vzdálenost pro mě. Z těchto vzdáleností se mi kopali dobře trestné kopy. A vyšel, no, parádní.